Já vás vítám u mého druhého videa, ano, uslyšíte dobře, už u druhého videa. A dnes je to z hry Papers, Please. A je to první díl, a nevím, já bych dal dáme si příběhový režim. Nová hra. Já už jsem to hrál. Asi určitě. No, říjnová pracovní loterie je u konce. Vaše jméno bylo zvoleno. Jo, naše jméno bylo zvoleno. K okamžitému umístění se nahlašte ministerstvu přijetí na kontrolní stanovišti Grestínské hranice. OK, tak tam jdem. Vám a vaší rodině bude poskytnut byt ve východním Grestinu. Očekávejte obydlí 8. třídy. Bude mít i docela dobrý byt. Sláva. Grestínské se ještě bylo nakonec otevřeno. Jít do práce. Tak. Co bude mít za úkol? Doufám, že to bude nějaký lehký. Budu to natáčet po dnech. Listopad. Ministerstvo přijetí úřední. Víte, na své pozice. Vstup povolen pouze občanům Arstosky. Takže musíme jenom Arstusce. Takže doklady, prosím. Mario, narodila se pohlaví žena, jo. Paradizna. Jo, tady to asi, kde se narodila, že? Tak ty bych to povolil. Jo, sláva. Další Kundmír. Doklady, prosím. Tuhle se ještě... Aha, impor. Lenor. Teďka bych řekl, že on se narodil že se narodil v impornu, takže mu bych to zamítl. Ano. Tak schválně. Jo. Dobře. Co to je? Jo, pardon. Další. Dobře, doklady přitáhnu sem. Doklady, prosím. Tak to okamžitě zamítnu, ona je někde z Republiky a to určitě není z Artošky. Tak 8 hodin čekání se ti nevyplatilo, co? Zatím jsme pustili jenom jednoho člověka. No, tady to taky nepustíme. Vstupní vízum, nazdar. Další. Doklady, prosím. Jako pochopili jste to já ne, jako on přijde a prostě bez dokladů. Jo, tak tady to pustíme asi druhého člověka z Arstošky. No, sláva Arstošce. Výborně. 98 kilo, jo. Arstoška, dalšího lida pustíme. Ten první den je lehký, chci vidět ty ostatní dny. To už si to nebudu dávat. Nevíte, mě zajímalo, jak dlouho musím ten celý den jakože dělat. Další borec, jo, on je z Arstošky.
Vím, že pak ještě budu muset kontrolovat, že budou mít jináčí obrázky. Nebo jako obrázky, jináčí fotky, že tam budou mít. A pak, že tam budou mít hodně dokladů. Hele, první den jsme dokončili. Žena, syn, tchyně, strýček, úspory, výplata. Bonus lehkého režimu. Máme jaký lehký režim, prej? No, já to zaplatím. Já jim dám aj stravu, aj topení, zbyde mě 40 korun. Dáme spát. A tady nevím, ale asi už bych se tady s váma asi rozloučil. A z toho videa to bude vše. Tady když tak zase příště u dalšího videa.